Zdravím a vítám tě u dalšího příběhu. Přeju příjemný poslech. Když jsem objevil první z nich, opravdu mě to vyděsilo. Ne, že by to teď nebylo, ale poprvé to byl pro mě obrovský šok. Vždyť koho by pohled na mrtvou dívku visící z větve stromu vyloženě nevyděsil. Bylo mi 18, když jsem na tu zohavenou mrtvolu narazil. Ten den mi navždy utkví v paměti. Byl to nulový okamžik, katalyzátor dementního cirkusového představení, ve které se můj život zvrhl. Netušil jsem, že od té chvíle to půjde z kopce. Hlavou vzhůru, kámo, to, že tě někdo zdržuje, není konec světa. Jen to znamená, že budeš mít víc příležitostí zbalit tu hezkou studentku druhého ročníku, do které jsi se zakoukal. Usmál se Jacob a šťouchl do mě. Pouzdechl jsem si. Není to konec světa, ale klidně by mohl být. Zatímco vy všichni se budete prohánět po pódiu, já budu trčet u loupaty v prasečím chlívku. Jacob mlčel. Vzduchem se prohnal vánek a zašustil křupavým hnědým a žlutým listím, které se válelo na zemi. Věděl, že mám pravdu. Byl jsem farmářův syn a otec mě považoval jen za bezplatnou pracovní sílu. Jinak nepoužitelný. K ničemu. Dobrý kus vybavení, který bude vyhozen na chodník, jakmile ztratím svou hodnotu. A vzhledem k tomu, jak odporné byly moje známky, jsem mu zrovna nedokazoval, že se mýlí. Chci říct, podívej se na to z lepší stránky, možná bys mohl. Jacob se odmlčel. Já do něj málem vrazil. Co se děje, chlape? Nemůžeš se jen tak zastavit přímo přede mnou. Zabručel jsem a začal obcházet. Jacob najednou natáhl ruku a chytil mě za paži. Hrudí mi projel záchvěv strachu. Jacob byl hubený, kostnatý kluk s méně svaly než SpongeBob SquarePants. Přesto mě držel kolem zápěstí tak pevně, až jsem si myslel, že mi praskne. Než jsem se ho stačil zeptat, co si pro boha myslí, že dělá, ukázal na strom na nedaleké mítině. V tu chvíli jsem si všiml těla. Srdce mi spadlo až do žaludku. V žilách se mi rozproudil adrenalin, jak se ve mně začal ozývat boj nebo útěk. Ačkoliv každá synapse v mém mozku křičela, abych utekl, zůstal jsem přilepený na místě. Grace, je to to, co si myslím. Jacob zamumlal a přerušil mé morbidní snění. Jsem si tím docela jistý. Co budeme dělat? Máme zavolat Poldy. Jak to, že to doteď nikdo neviděl? Jdu se na to podívat zblízka. Zamumlal Jacob a začal se pláhočit k zavěšeným ostatkům. Zvažoval jsem, jestli mám odejít. Chtěl jsem se o té hrůzné scény co nejvíce vzdálit. Ale nakonec zvítězila moje zvědavost. Nemůžu uvěřit, že to dělám. Zamumlal jsem a klusel, abych kamaráda dohnal. Pokračovali jsme v chůzi přes otevřené pole, dokud jsme nestáli přímo před ním. Nevím proč, ale ten zápach jsem nečekal. Hnilobný zápach hniloby a rozkladu mi vplul do nozder mnohem dříve, než jsme k mrtvole došli. Málem jsem se z toho dávil, jak byl silný. Jakmile jsme se ocitli přímo u něj, mohl jsem se do jejich rysů opravdu ponořit. Mrtvý. Byla to žena. Z toho, jak se jí mrtvola jemně pohupovala ve větru, se mi udělalo nevolno. Řídké černé vlasy se jí lepily na zakrvácenou noční košili. Myslím, že kdysi bývala bílá, ale látka už degradovala do sytě žluté. Její křehké, bledé údy visely bezvládně, aby už nikdy nezískaly zpět svou pohyblivost. Ale nejhorší ze všeho byl její obličej. Ženě z lebky vylézaly bledě modré oči. Z důlku jí stékala zaschlá krev po tvářích a nakonec se hromadila u smyčky pevně uchycené kolem krku. To mě dostalo. Její oči. Za každou z jejich vystouplých duhovek jsem stále viděl bolest a strach a srdce se mi pro ní naprosto roztříštilo. Nemohl jsem se na to dívat. Jacobe, volám policii. Neměli bychom tu být. Co když se vrah skrývá někde poblíž? Otočil se ke mně. Ústa stále mírně roztažená. Jo. Poldy. Máš pravdu. Pojďme. Vrátili jsme se s Jacobem na chodník, kde jsme si ženy všimli poprvé
a já jsem vytočil číslo 911. Telefon zvonil déle, než měl, než se na lince ozval hlas operátora. Tísňová linka, 911, co se děje? Žena zněla vyčerpaně, jako by jí léta a léta dvou krabiček denně snižovala kapacitu plic. Dobrý den, ano. A našli jsme mrtvé tělo. Můžete poslat někoho, kdo, já nevím, odvezí do várnice, myslím. Kde se nacházíte? Záchranná služba bude za chvíli na cestě. Přijíždíme na křižovatku Maple Road a Sherry Street. Pospěšte si, prosím, já... Operátorka si náhle odkašlala, čímž mě účinně přerušila. Promiňte, ale říkal jste křižovatka Maple Road a Sherry Street, ano? Zrážděl jsem obočí. Dáma na druhém konci linky upustila od své uklidňující fasády. Zněla téměř obvinujícím způsobem. Ano, přesně tak. Pane, prosím, pokračujte ve svém dni. Na křižovatce ulic Sherry a Maple se neděje nic neobvyklého. Služby nebudou vyslány. Nemohl jsem uvěřit tomu, co jsem slyšel. Všechno bylo normální. Právě jsem na vlastní oči viděl oběť podělaného lynče a operátorka mi říká, že to bylo normální. Ne, ne, možná jste mě špatně slyšel a říkal jsem, že je tam mrtvola. Potřebuju, abyste někoho poslali. Na lince bylo napjatou chvíli ticho, než se ženský hlas opět ozval z reproduktoru mého telefonu. Prosím, už nepodávejte falešné hlášení, jinak budete čelit právním následkům. Přeji vám hezký den. Tohle není vtip, halo? Halo? Operátorka mi zavěsila. Tak co říkali? Posílejí někoho? Zeptal se Jacob s očekáváním. A díval se na mě. Vlastně ne. Řekl jsem a sklonil telefon od ducha. Řekli mi, že se nic neděje. Po zbytek dne jsem zůstával v naprostém šoku. Pokud mě policie nechtěla brát vážně, nezbývalo mi nic jiného než jít domů a pokusit se to vymazat z paměti. Ale to jsem prostě nedokázal. Obraz mrtvého těla té ženy se mi natrvalo vrhl do mozku. Měl jsem pocit, že jí dlužím, abych našel spravedlnost, nebo alespoň někoho, kdo jí řádně pohřbí. Grace, večeře! Zakřičela máma. Hned tam budu! Zakřičel jsem zpátky a opatrně jsem do košíku vložil poslední čerstvě snesená vajíčka. Jediná dobrá věc na tom, že jsem nedobrovolný pomocník na farmě. Pomáhalo mi to zaměstnat mysl. Aspoň k něčemu to bylo dobrý. Tiše jsem se připojil k rodičovmu stolu. Máma přede mě postavila talíř plný sekané a bramborové kaše. Normálně bych to snědl. Ale ve světle toho, čeho jsem byl svědkem ten den, jsem nevěděl, jestli se mi ještě někdy vrátí chuť k jídlu. Proč nejí zlato? Sotva se zdotkl brambor. Děje se něco? Máma se zeptala a v jejich slovech se objevil záchvěv obav. Jo, takže bude to znít šíleně, ale... Vyplivně to, chlapče. Vmísl se táta do hovoru přes plná ústa jídla. Dneska jsem viděl mrtvolu. Rodiče na sebe upřeli oči. Táta polkl jídlo, ale nepohnul se k dalšímu soustu. Máma na něj mlčky zírala a na čele se jí perlil pot. To nejspíš nic nebylo, jen zbytky z Halloweenu. Uchechtla se máma nervózně. Tvoje máma má pravdu, potvrdil táta a blízkl zubatým úsměvem. Nejspíš to byl jen výplod tvé fantazie. Není třeba se znepokojovat. Vidlička se mu chvěla v ruce, když zabodával plátek sekané. Nedělej si starosti s dojídáním večeře. Můžeš se omluvit, pokud nemáš hlad. Řekla máma a na tváři jí stále ulpěl ten úzkostný úsměv. Díky. Tu nabídku využiju. Odsunul jsem židli od stolu a vrátil se ke svým povinnostem. Nechtěl jsem ten večer trávit další čas s rodiči. Chovali se divně. Na mě se to ani trochu nelíbilo. Když jsme s Jacobem kráčeli do školy, břiše mi bublalo zděšení. Cesta byla poznamenána napjatým, nepříjemným tichem. Pak Jacob řekl to, co jsme oba měli na srdci. Grace, ne. Myslíš, že tam ještě bude? Doufám, že ne. Řekl jsem a nespouštěl oči ze země. Každý z nás podvědomě zadržel dech, když jsme se blížili k mítině.
Modlil jsem se, aby ta žena byla pryč. Srdce mi divoce bušilo v hrudi, krev mi bušila v uších. Když jsme se objevili na dohled, sevřel jsem oči. A byla tam. Před námi byla travnatá mítina. Mezi svěžími zelenými stébly se pohupovaly sedmi krásky a pampelišky. Nahlédl jsem za ním, mezi stromy. Najednou se mi zatočila hlava. Pořád tam byla. Na provaze visela mrtvá, rozkládající se mrtvola té ženy. Ty příšerné, nemrkající oči byly vidět i z naší vzdálenosti. Měl jsem pocit, že se mi udělá zle. Policisté mé volání naprosto ignorovali. Jacob se bez varování rozběhl mrtvolným sprintem. Dal jsem se do pronásledování. Nohy mi pumpovaly, jak nejrychleji mě unesly. Běželi jsme a běželi. Celou cestu, dokud jsme nedoběhli ke škole. Ani jsem se nemusel Jacoba ptát, proč to udělal. Nejspíš jsem se nakonec chystal udělat totéž. Po zbytek dne jsem se nedokázal soustředit. Ručičky na hodinách mi připadaly, že tikají zpomaleně. Nemohl jsem na ní přestat myslet. Ty vypoulené, zoufalé oči. Nemohl jsem jim uniknout. Po nejdelším dni svého života jsem se znovu ocitl po Jacobově boku, když jsem šel domů. Nic jsme si neřekli. Jen jsme šli dál a báli se setkání, o kterém jsme věděli, že přijde. Postupně jsme se blížili k mítině. Nemohl jsem to udělat. Znovu už ne. Ale musel jsem. Bylo to jako ztroskotání vlaku. Něco tak dementního a zvráceného, že se prostě nedokážete přinutit odvrátit zrak. Tak jo, chlape. Zbytek cesty poběžím. Je na tobě, jestli chceš jít se mnou. Řekl Jacob a už se ode mě odvracel. Jen do toho. Za chvíli se k tobě přidám. Zamumlal jsem a přemýšlel, jestli jsem se rozhodl správně. Jak chceš, opáčil Jacob a odvrátil pohled od pole, než se rozběhl kolem. Tohle bylo ono. Naposledy. Ještě jeden pohled a pak už bych do těch lesů nikdy nenahlédl. Skončil jsem. Alespoň tak jsem si to říkal. Zpevnil jsem své odhodlání a rychle se podíval na strom, na kterém jsem předtím viděl viset ženu. Okamžitě jsem toho litoval. Sehnul jsem se a ztratil oběd na celém suchém listí, které se válelo na zemi. Protože když jsem se na ten strom podíval, žena tam nebyla sama. Na větvi naproti ní visel muž napojený na větev z téměř totožné smyčky. Jeho oči se zrcadlily v očích ženy. Z hlavy mu trčily dvě strachem skrvavené koule. Po krku mu stékala sržená lepkavá tekutina. Nemohl jsem to vydržet. Rozběhl jsem se za Jacobem a nezastavil se, dokud jsem nedošel ke svému domu. Co se to děje? Pracovali snad policisté se sériovým vrahem. A i kdyby, proč by si nepřišli aspoň pro těla? Naštěstí jsem na některé z těchto otázek nikdy nedostal odpověď. Na některé, ale ne na všechny. U těch dvou to neskončilo. Těla se začala objevovat na stromech v alarmujícím tempu a už se neomezovala jen na mítinu. Mrtví se objevovali všude. Ve velkém dubu knihovny, v javoru před radnicí, sakra, dokonce se objevil mrtvý muž, visící na buku na trávníku před školou. Jen jednou to byl někdo, koho jsem poznal. Znal jsem Kenta Taylora. Byl to majitel malého bystra na hlavní ulici. Byl to jeden z nejmilejších lidí, jaké jsem kdy potkal. Není třeba říkat, že když se jeho tělo objevilo houpající se na laně na cestě domů, propukl jsem v pláč. Nezasloužil si to. Nikdo z nich si to nezasloužil. Zoufal jsem toužil přijít celé věci na kloub. Ale co jsem mohl dělat? Nikdo o tom nebyl ochotný mluvit a policie byla naprosto zbytečná. Několikrát jsem se snažil kontaktovat, ale nakonec jsem se dostal varování za podání
falešného oznámení. Ocitl jsem se mezi dvěma mlýnskými kameny. A tak mi zdánlivě nezbylo nic jiného, než přimouřit oči. Samozřejmě jsem byl neskutečně vyděšený, ale myslím, že jsme byli všichni. Všichni se zdáli být na pokraji sil. Jako bychom všichni na něco čekali. Něco, co si nikdo z nás nechtěl připustit. Čas pomalu plynul, až močivě. Každý den se zdál delší než ten předchozí. Přesto se zdálo, že po věčnosti konečně přišel ten den. Jacobova maturita. Když jsem seděl a sledoval své spolužáky, jak kráčejí po pódiu, vířila ve mně smršť emocí. Na tváři měli obrovské spokojené úsměvy a v očích jim jasně hořelo světlo. Měl jsem tam být já přebírat diplom. Nebylo spravedlivé, že všichni moji vrstevníci mohli z téhle díry utéct, zatímco já jsem byl nucen trpět další rok. Prostě to nebylo spravedlivé. Mával jsem, když Jacob přebíral od děkana diplom, oplácel mi úsměv a nic si z toho nedělal. I když mě žárlivost pálila jako žhavé železo, podařilo se mi ji potlačit. Tolik jsem si přál, abych si mohl osvojit Jacobův stejně bezstarostný postoj. Byť jen na okamžik. Teď už si tím nejsem tak jistý. Jakmile byl obřad dokončen, proplouval jsem davem za svým kamarádem. Jen rychle gratuluji. A už jsem byl na cestě. Nemělo smysl se tu déle zdržovat. Jacobe, gratuluju, kámo, řekl jsem a stiskl mu rameno. Opětoval mi pozdrav vřelým úsměvem. Děkuju, Gray. Opravdu si vážím toho, že jsi přišel. Pochopil bych, kdybys chtěl zůstat doma. A muset sbírat okora lékařské placky? No, to se krane. Za nic na světě bych si to nenechal ujít. Jacob se zasmál a jeho úsměv se ještě rozšířil. I když mě zžírala závist, neznamenalo to, že bych na něj byl méně pyšný. Opravdu to pro mě hodně znamená. Víc než si myslíš. Sakra, možná mi to tady kvůli tobě i trochu chybí. Zavtipkoval a přitáhl mi úsměv na vlastní tvář. Lehce jsem oplácl do paže. Co to kecá, až obavíme, že se to nestane. Znovu mi připomeň, kam utíkáš tohle léto? Zeptal jsem se. Dostal jsem stáž Prentice. Na příštích pár měsíců pojedu do Bosnu. Pamatuješ? A jo. Teď si vzpomínám, jak jsi mi to říkal. Prožij to za nás oba, chlape. A snaž se na mě nezapomenout, jo? Bez tebe tu bude opravdu smutno, víš? Já zapomenu na tebe? To by mě ani ve snu napadlo. Řekl a mrkl na mě. Za 2 týdny měl Jacob odletět. Nevyprovodil jsem ho, ale přál jsem mu všechno nejlepší. Zpočátku jsem si nevšiml ničeho neobvyklého. Ne, dokud nezačal ignorovat moje SMSky. Myslel jsem si, že má třeba jen moc práce se stěhováním. Je přece stresující opustit místo, kterému jste celý život říkali doma, a začít znovu. Nemohl jsem se ale zbavit pocitu, že něco není v pořádku. Měl jsem poslechnout svůj instinkt. Trvalo další 3 dny, než jsem ho našel. Táta mě poslal do obchodu na rohu prosu, když jsem náhodou pohledl na strom, který stínil starobylý obchůdek. Nikdy nezapomenu, co jsem uviděl. Zíralo na mě Jacobovo mrtvé tělo. Oči měl vypoulené z lebky a po tváři mu stékaly drobné potůčky zasklé krve. Srdce se mi rozbušilo a zároveň začalo bušit v hrudi. Jacob, můj nejlepší přítel na celém světě, byl pověšený jako loutka. A nikdo ho nebral na vědomí. Padl jsem na kolena a rozplakal se. Plakal jsem a plakal. A nevšímal si divných pohledů kolem jdoucí. Nebylo to správné. Jacob nikdy neublížil ani mouše. Nezasloužil si zemřít, ne takhle. Postavil jsem se zpátky s nově nabitým vztekem, který ve mně bublal. Zjistím, kdo mu to udělal. A donutím ho za to zaplatit. Nechal jsem sůl na chodníku.
Bylo mi jedno, co na to řekne táta. Mohl si tu zatracenou sůl sehnat sám, když ji tak nutně potřeboval. Pokračoval jsem na své válečné stezce, přímo na jediné místo, o kterém jsem věděl, že tam najdu nějaké odpovědi. Jacobův dům. Zuřivě jsem klepal na vchodové dveře a celou dobu ve mně vřela zlost. Jacobovi rodiče mi musí něco říct. Museli. Dveře otevřela Jacobova matka. Měla opuchlé a zamračené oči, jako by celé dny plakala. Nemohl jsem si pomoct, ale bylo mi jí líto. Jejího jediného syna někdo brutálně zavraždil. A policii to bylo úplně jedno. Tomu je hněv jen trochu uhasilo. Paní Elenová, prosím, potřebuju to vědět. Kdo mu to udělal? A proč? Slzy mi začaly kalit zrak. Realita mého chmurného zjištění se stále ještě plně nedostavila. Udělal co? Komu? Odpověděl. Její hlas byl poražený a chraplavý. Něco skrývala. Vy víte komu? Jacobovi, vašemu synovi. Našel jsem jeho tělo u obchodu na rohu. Prosím, paní Elenová, prosím, řekněte mi, kdo to udělal. Jacob? Ne. Ne. Jacob je v Bostonu. Je to stážista. Mému chlapci se daří dobře. Odpověděla sklesle a zírala do prázdna. Jacobovi se nedaří dobře. Prosím vás, musíte. Bylo od tebe hezké, že se zastavil, Grace. Vyřiď rodičům, že je pozdravuji. A s tím se mi před nosem zavřely dveře. Od té doby uplynuly 2 dny. Mám teorii a chystám se jí vyzkoušet. Musím to vědět, už kvůli Jacobovi. Myslím, že ten, kdo to dělá, zabíjí každého, kdo se pokusí odejít. Takže dnes, večer, zjistím, jestli je to pravda. Mám bratrance, který žije ve velkém městě. Říkal, že mu nevadí, když u něj chvíli přespím. Buď se ho co dostanu, nebo přitom zemřu. Vezmu si tátův pick-up a budu se modlit, aby mě nezradil. Tohle sem píšu pro případ, že bych se nedostal ven. Prosím. Prosím. Vezměte v úvahu mé varování. Pokud budete projíždět městem jménem Walnut Valley v severním Kentucky, nezůstávejte tam. Protože jestli to uděláte, možná se z toho nedostanete živí. To je konec tohoto příběhu. Pokud se vám líbilo, budu velice rád za váš like a odběr, pokud jste tu noví. Přeju vám příjemný zbytek dne či noci. Nebo dobrou noc.